ty stránky jsou zaměřené opravdu pro příspěvkové organizaci Olomouckého kraje. Ten záměr, proč jsme do toho šli, byl ten, že webové stránky jednotlivých příspěvkových organizací v dřívější době nebyly příliš, tak říkajíc, uživatelsky přívětivé, proto jsme se rozhodli jít právě tady touto cestou. Výhodou tohoto modulu je, že je nastaven tak, abychom dokázali velmi rychle měnit případné nějaké změny, které se objeví v rámci legislativy, když jsou nejrůznější mimořádná opatření a podobně. Můžeme tam ty informace dát hned. A je rozdělen do takových 3 částí. První část je ten rozcestník, což je takový, jako kdyby opravdu taková cesta pro jednotlivé nejen uživatele sociálních služeb, ale zejména pro jejich rodinné příslušníky, kteří se rozhodují v určité době třeba, jak vypadá to zařízení, pro koho je vlastně určeno, v jaké lokalitě a podobně. A tímto způsobem si mohou vybrat vlastně jednotlivé zařízení podle toho, jak jsou nastavena. Druhá ta část je věnována tomu, že jsme se snažili vytvořit 26 nových webových stránek jednotlivých příspěvkových organizací, což se nám podařilo. Všechny webové stránky jsou velmi příjemné, uživatelsky, ale nejen uživatelsky, ale splňují i nejnovější legislativní podmínky pro to, aby byly přístupné pro veřejnost. To, že máme takhle nastavené jednotlivé stránky, tady je ukázka stránky domova pro seniory v Olomouci. Tato stránka takhle vypadá například na počítači. Pokud si ji prohlídnete samozřejmě ovšem jako v mobilu, tak samozřejmě se trošičku upraví, ale je velmi přehledná. Když si ji prohlídnete v tabletu, opět je příjemná, prohlídnete si na jakémkoliv jiném technickém zařízení a dokáže vám dát ty informace, které potřebujete. A my víme v dnešní době, že nejčastěji, když rodinní příslušníci hledají, zvažují možnosti, jakým způsobem poskytovat služby svým starším rodinným příslušníkům, tak to chtějí ukázat hned. A kdo je jako první? Kdo první jako hledá ty služby? To jsou nejčastěji vnoučata, vnuci, kteří prostě mají ty mobily u sebe a okamžitě si najedou na to jednotlivou stránku příspěvkové organizace, podívají se a řeknou, podívej, takhle to tam vypadá, toto je to ideální. Takže tímhle způsobem proto jsme se rozhodli tento servis zajistit nejen pro samozřejmě klienty, ale i pro potenciální budoucí jako zájemce. Součástí těch webových portálů jsou samozřejmě ještě možné další jako věci. Když někdo hledá zaměstnání v sociální oblasti, může si najít. Jsou tam přímo dané karty, rychlé karty. A tady je virtuální prohlídka. Takhle to vypadá. Jedná se o organizaci s dlouholetou tradicí kvalitního poskytování sociálních služeb. V současné době poskytuje 2 služby, a to domov pro seniory a chráněné bydlení. Domov pro seniory je poskytován v rekonstruované budově A, která zde stojí od roku 1940. Za budovami B a E můžeme vidět malé nádvoří, které obloukovitě obklopuje nová zcela bezbariérová budova C. A takhle vlastně ta prohlídka pokračuje celou dobu. Můžete vstupovat do té prohlídky, pohybovat se v jednotlivých částech těch jednotlivých budov, podívat se, jak to vypadá na pokoji, jak to vypadá v zázemí, jaké tam jsou pokoje vlastně, jestli jsou dvoulůžkové, trojlůžkové a podobně, jednolůžkové pokoje, jaké tam je zázemí pro personál, jaké tam jsou společenské místnosti a podobně. A myslím si, že to všechno i s ohledem na to, jakým způsobem je to nastaveno, je velmi takové přívětivé a myslím si, že to dokáže velmi dobře přiblížit ten obraz života v našich příspěvkových organizacích v sociální oblasti. Děkuji panu Podivnickému.